spotřebu vody, elektřiny, plynu nebo tepla, to všechno by už brzy mohli mít obyvatelé Prahy pod kontrolou. ICT operátor spouští testování digitálního měření energií. Je to pilotní projekt, který bude probíhat v průběhu 13 měsíců, začíná v dubnu. Cílem je výrazná energetická úspora ve všech bytových domech, které Praha vlastní. Věřím, že více než 50% nájemníků domů začne díky online kontrole lépe hospodařit s energiemi. Pilotní projekt digitálního měření, které bude průběžně monitorovat odečet všech energií, odstartuje v tomto domě v Karmelické ulici. Chytré zařízení budou posílat informace na server a uživatelé se budou moct na tento server přihlásit pomocí webové aplikace a svoji spotřebu sledovat každých 15 minut, kdy ty zařízení odesílají tu zprávu. Uživatelé budou moct regulovat veškerou spotřebu tím, že budou sledovat tu křivku té spotřeby a tudíž my doufáme, že by mohli ušetřit svým chováním až třeba 15% nákladů. Cena projektu je 1,2 milionu korun a nájemce nic nestojí a nepřináší jim žádné komplikace. ICT operátor ale přichází i s jinými úspornými projekty. Zde máme několik projektů, vlastně jejich cílem je nějakým způsobem monitorovat a šetřit energie a tím vlastně potažmo šetřit finanční zdroje. Mezi ně mohu třeba jmenovat EPC nebo energetický management. Díky EPC metodě budou magistrátní budovy méně energeticky náročné. Energetický management by zas měl městu uspořit až 10% spotřeby energie a vody. Lukáš Kubat, Televize Praha.